dnešní epizodě pomůže policistům k dopadení pachatele policejní pes. Kolik jste mu dal? 4000. Stoj, policie! Stoj! Má to, jo? Má jakou stopu? A nakonec budou pátrat po mladících, kteří se rozhodli trávit večer bez rodičů. Stojte! Stojte! Váže, stoj! Stoj! Dobrý, nechte. Vašeho syna srazilo auto. Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Policie varuje před podvodnými e-maily, které vyhrožují příjemci, že přes webovou kameru získali choulostivé informace a za jejich nezveřejnění požadují zaplatit nemalou finanční částku. Ve skutečnosti ale žádné informace nemají. Nenechte se tedy zastrašit ani vydírat a podobné nesmysly přesuňte rovnou do koše. Jsem dneska vzala zimní bundičku. Já taky, no. Jsi uchladila. A co, ještě jsi pořád slaměná vdova? Jo. Jo, kdy pak se vrací? Co? V sobotu. V sobotu, je, tak to bude. Co uvaříš? Kačenu. S bílým zelím. Bez knedlíku. Bez knedlíku? No, bez mi to jméno se zelím, my nejíme knedlík. Aha. A člověče, já už teda... Takže už je potom, jsem potom taková přejedená, jako když bys... Já na kačenu občas dávám pomerančovou kůru, strouhám. Já ne, ale já dělám tu suzvajt, jako dělám tu pomalu pečenou. Takže ji peču třeba s... Jako přes noc si netroufnu, jo? Někdo to peče fakt 12 hodin. Děláš to třeba na 120 stupňů. A nesmíš to odkryt. Ale já třeba dělám 5 hodin. Třeba na nás někdo mává. Dobrý den. Dobrý den. Co pak se děje, pane? Mně se stala taková nepříjemná věc. Já jsem šel cestou tady na autobus a zastavil mě nějaký divný týpek a chtěl po mně nějakou trávu nebo hotovost. A já jsem mu řekl, že u sebe hotovost nemám, že ji nevlastním. Jako, že mám... Kde se to stalo? No teďka před chvilkou, asi nějaký 2-3 minutky. A kde? Tady, jo. Tady jsem šel na autobus a, prostě mě stopil, představil se jako nějaký služebník od... z kriminálky a... Chtěl... Měl nějaký průkaz? Ukázal mi nějaký tady u ruky něco mačkal v ruce. No a co po vás chtěl? Jste říkal trávu nebo peníze? Trávu nebo peníze. Z jakého důvodu? Vy jste řekl vám proč? Neřekl proč, prostě přišel a hned to na mě vychrlil. Dobře, no a... vy jste mu něco dal? No, on, já jsem v tu chvíli zazmatkoval, já jsem nevěděl, jako jestli to je nebo není kriminální, co po mně vlastně chce, tak jsem si jim nechal dostrkat k bankomatu a... Byl ozbrojený nebo byl ještě s někým nebo byl sám? U toho byl sám a když jsme byli u toho bankomatu, tak mi ukázal nějakou pistoli. Mně se mu moc nechtělo dávat ty peníze, ale já jsem dostal strach, tak jsem... Počkejte, a kolik jste mu dál? 4000. Měl jsem všechny peníze. Všechny peníze. Jste mu, on vás zastavil, řekl vám, že je kriminalista, ukázal vám, nevím, co vám ukázal. A vy jste s ním šel do bankomatu a dal jste mu 4000, jo? Já nevěděl, jak v tu chvíli jako na něj zareagovat. Na celé věci bylo zvláštní to, že muž se vydával za policistu a vlastně ptal se mladíka na to, jestli u sebe nemá nějaké drogy. Jak byl zhruba asi starý, dokážete ho popsat, co měl na sobě? Byl celý v zeleném. Celý v zeleném. Černý, nějaký řídký vlasy. Černý řídký vlasy. A kam šel, pane? Zaběhl do lesa tam. Kde? Kam? Tamhle někam, jak je ta zastávka, tak tam zaběhl dole s tou cestičkou dolů. Fajn. Víte co, nebudeme to zdržovat, pojďte s náma do auta. Připoutejte se. Fajn. Tady to objedeme, pojedeme k tomu lesu a tam se půjdeme podívat, jo? Fajn. Hlavně buďte v klidu. Víš, to já to dám operačnímu. Jo. V celým zeleným asi věk kolik? Bylo mu nějak i 40. Ozbrojený byl krátkou zbraní, krátkou střelnou. Krátkou zbraní, pistole. Stáří zhruba. 40 let. Mavý vlasy. Černý. Je to mu operační. A v oblasti hlavy to mělo trochu řídký. Delta 100 je na příjem. A Delta 100, stojíčko, povídej. Prosím ti, zastaví nás tady pán, který údajně byl okraden falešným kriminalistou. Tak jsme vzali pána a jedeme to prověřit. Já ti rozumím. Tak to dej to tady. Byly všechny moje peníze, co jsem tam měl. To je s náma, jo, nám to ukázat.
Chápu, že z toho asi takhle z dálky nemohlo moc vidět, ale bylo to někde teda tady, jo? Zaběhl do lesa. Někam jsem... Máte v sobě nějaký průkaz tožnosti, že se ptám? Ano. Zkusíte se nějak nachystat. Hele, tak se tady asi podíváme po té cestě. Ale šel bych asi tudy, ne, zatím. No, tady vidíme tu polní cestu, už tak. Delta 101, prosím tě, jsme teda v přilehlém lese, tady poblíž Krakova. Prosím tě, mrkni se mi zatím teda na oznamovatele. Počkej. Hele, tady nějaký chlap. To je on! Policie, stůjte! Stůj, policie! Jakmile nás pachatel zahlédl, okamžitě se dal na zběsilý útěk. Byl tam velmi špatný terén, takže bohužel v plné polní nemáme šanci ho dostihnout. Byl to on teda. Hele, tady po něm zůstal nějaký. Prosím tě, kontaktuj to. Obračnám se až Psovoda, jo, hnedka. Měli jsme to štěstí, že vlastně podezřelá osoba tam zanechala takzvanou pachovou stopu. Byla to moje hloupost. Ale víte co, jestli vám nějakým způsobem vyhrožoval, nemohl jste vědět, že jo, prostě si vás pravděpodobně asi pán vytipoval. A nebyl jste předtím třeba už v tom bankomatu, že by vás viděl, že jste... Čau, ahoj, prosím tě, chlap, tady zanechal, máme tady podezřelýho, vyhrožoval, sebral mu peníze, prosím tě, my jsme tady načepali, ty kapesníky byly jeho. A utíkal tamhle. Myslíš tak možná pejska. Hele, máme nějaký směr nebo něco? Tamhle šel přesně tady po té cestě a tamhle utěkl. Tady kousek běžel, tak 50 metrů. Prosím tě, je ozbrojený pravděpodobně, krátká zbraň, pravděpodobně pistole. Vydával se za falešného kriminalistu. No, ty mám nejradši. No, to mi taky. Tady z pána vytáhl 4000 a měl prý u sebe krátkou střelnou zbraň. Jo. On tady asi je čůral nebo něco takového, co jsme tady jsme ho viděli. Zkusíme. Zkusíme nasadit psa a uvidíme. Uh-huh. Akorát. Šikoma. To je dobře, hezky. Že spolu jsme se s Psovodem a jdeme pročesávat okolí. Říkám, čas stíháš? Jo, v pohodě. Šikola, ano. Tady jsou čuchu. Má to, jo. Má jakou stopu? No. Křížovatka, tak tady blouzníš. Jasný. Dobře hledá, hledej. Hezky hledej. Já tam nejdražím. Chlape! Kudě! Na místě jsme ještě provedli kontrolu na zbraň. Ta dopadla teda s pozitivním výsledkem. Sám podezřelý vlastně oznámil, že má ještě v kapse skrytý nůž, ten jsme našli. Také, co jsme chtěli, je to, aby vlastně tento podezřelý se skontaktoval vlastně s oznamovatelem kvůli identifikaci. Zeptám se, co jste dělal posledních, já nevím, půl hodiny? Tady jsem se procházel. Tady jste se procházel, neprocházel se tam třeba u Krakova? Ne. Dobrý, já si kam zavedem k někomu a uvidíme, co bude dál. Pane Sochor. Co je? Máte už nějaká loupež na přepadení ve své minulosti, co? To je blbost. Ne, těžká To blbost? Je to blbost, to máte chybu. Kolega, rozhodně nejste. A nikdy jste ani nebyl. To máte chybu. To je Fajn. Vaše chyba. Si to zjistěte. Neděláme, pane Sochor. Já bych řekl, že jo a moc. Jo. Takže, zeptám se. Je to on? Je to on, na 100% je to on. Tady Vojtský. Tady Vojtský máme místňák, dostavte se tam k nám na podání vysvětlení co nejkratší době. Rozumíte tam? Já jsem nikdy, ale nikdy nebyl do p***e, pustí mě. Jdeme. Přijďte tam. Dobře, děkuju vám. Jo, není záč. Doklady jsme ho, takže... Nejedu. No, já se vás nebudu. Já prostě nejedu. Ne? Tak ne. Samozřejmě nás také zajímalo s kolegyní to, jestli teda ta podezřelá osoba má opravdu u sebe tu finanční hotovost. Kde máte ty 4000, co jste vzal kolegovi? Hele, tvrdí to. Podívej se tady. Já nic nemám. Si žádněte na kupu pořádného chlapa, no? No, tak to bych... Mě to hnedka napadlo. Jo. Vydou ti to moje! Dej mi to. To mám z práce, k***a. K***a se neříká, že jo. Takže... Jinak jo?
Teď budete eskortovaný k nám na místní oddělení. No, dobře, jo. Eskorty se budete chovat velmi slušně. A když ne, tak co? Z mojí strany je to všechno. Tak budete úřiďák pošlu. Jo, a mějte se. Taky díky moc, že jste tady byl s Pejskem, jo. Budete dbát vašich písek v pokynu. Pokud tak neučiníte, může být použito dalších notacích prostředků proti vaší osobě. Klid tady bude. Ještě nám zbraně, jo? Jo, dej dopředu. Dopadený mladík policistům přiznal, že potřeboval hotovost na drogy. Jeho podlé získání peněz bude klasifikováno jako loupežné přepadení a jistě mu i přitíží, že k vynucení financí použil nelegálně drženou střelnou zbraň a vydával se za kriminalistu. Nyní ho bude čekat detox. A kde jinde, než za mřížemi. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.